Jardo, tak čeká nás velmi důležitý zápas na Gibraltáre, který potřebujeme samozřejmě vyhrát, chceme ho vyhrát, tak jako se ty těšíš a zároveň připravuješ na tento zápas? Tak já se samozřejmě těším, těším se na každý zápas, ale víme určitě, že to tam nebude nic lehkého, vyzkoušeli jsme si to tam už jednou, to jsme vyhráli, bylo by dobrý ten výsledek zopakovat, ale myslím si, že to teď bude těžší. Oni se na nás můžou taky líp připravit, budou hrát doma, hráli teď u nás, takže to mají ještě čerstvé paměti, takže to bude těžký zápas. Na druhé straně ty podmínky by měly být přátelštější, jako v v Augustě, když bylo extrémně teplo, ta umělá tráva byla suchá, prakticky z lesa tam hrálo v té době, už přece jen to bude o něco příjemnější. Já doufám, že jo, mělo by tam být snad kolem 20 stupňů, takže by to mělo být příjemnější i pro nás, takže nebudou mít ty podmínky až tak extrémní, jak je měli, jak je měli předtím ta umělá tráva, tu jsme si teď vyzkoušeli vlastně i v Lize, takže doufám, že jsme se na to, že jsme se na to připravili. A většina z nás tam hrála, tak víme, víme, co nás čeká a musíme se na to každý hlavě připravit dobře, aby jsme to zvládli. V augustě jsme byli velmi efektivní v tom zápase, bude i toto teraz klučové, aby jsme Úspěšný? Já si myslím, že jo. Samozřejmě, když budeme mít, já nevím, první dvě šance v 20 minutách a dáme dva goly, tak to může strašně ovlivnit ten zápas. Samozřejmě musíme být opatrní vzadu, oni tam měli první půli nějaký nebezpečný standardní situace, ať už to byl roh nebo nějaký trest nějaký ze strany, který letěli dobře, kopou to dobře, takže na to si musíme dát pozor, hlavní bude neinkasovat a já si myslím, že my nějaký gol určitě dáme. Pretrenčinou jsem mi povedal, že jak dáš gól, tak verí, že by se mohla naštartovat další taká gólová séria, takže stále si za tím stojíš? Uh, byl bych rád, ale o sérii můžeme začít mluvit, až nějaká bude, takže teďka se budu soustředit na tenhle zápas, odvíc co nejlepší výkon a když tomu nějaké nějaká asistence nebo gól, tak budu jedině rád.